Druhý ročník festivalu Jihočeské Nové Hrady, jehož ústřední postavou je houslový virtuos Jaroslav Svěcený, nabídl v 6 koncertech hudbu mnoha období i žánrů. Hrálo se také v unikátním barokním kostele na nebevzetí Panny Marie v Dobré Vodě. To je pro hudbu, kterou děláme pro klasiku, to nejkrásnější, co si můžeme přát, co si budeme povídat. Ta hudba s tím historickým prostředím naprosto nějakým, prostě žije v takových symbioze a to je něco, co mě naprosto bere. Housle zazněly s kytarou, akordeony či klavírem a Jaroslav Svěcený pozval celou řadu mladých interpretů. Dneska je to Michála Káčerková, vynikající varhanice, moje dcera Julie Svěcená, tak ta teď nedávno absolvovala Royal Academy of Music v Londýně, čerstvá absolventka s červeným diplomem, co to jako tatínek musím pochlubit, že jo, to je jasný. No a ten koncert dneska, ten bude celý založený na baroku, ale bude tam akorát jeden takový zvláštní přesah a to je, že tady zazní také dílo Bély Bartouka, ovšem je to Čakona, takže to je ve formě jako barokní hudby být napsané moderně. Co bude takové unikátní, zazní tady nádherné italské housle z roku 1735 od Giovanni Battisti Guadagnino, které má Julie s laskavým svolením Královské akademie zapůjčené, takže posluchači se dneska opravdu užijí naprosto excelentní zážitek, co se týče hudebního nástroje, protože to je jeden z nejkrásnějších nástrojů, který momentálně na této planetě máme. Mladá houslistka v solových vystoupeních doslova uhranula publikum. V drobnějších skladbách pak zahrála i se svým otcem. Zatím vlastně ještě mě čeká jeden rok jakoby nástavba ve Velké Británii, ale zatím to vypadá, že bych zkusila takový jako mix všeho, jak solovou dráhu, tak komořinu i prostě hraní v orchestru mě strašně baví, takže ono záleží, kam mě to bude potom tíhnout dál. Já samozřejmě vítám absolutně každou zkušenost, moc mě to baví a tak uvidím, jak ta cesta povede. Vážná hudba v mimořádném prostředí je rozhodně velkým lákadlem pro příznivce tohoto žánru. Festival Jihočeské Nové Hrady to letos potvrdil. Zaujalo to lidi místní, zaujalo to turisty, takže jsem strašně rád, že máme všechny koncerty vyprodány, že je ohromný zájem a že třeba na ten dnešní koncert tady na Dobré Vodě jsme museli přivést ještě 100 židlí navíc, protože ten zájem byl opravdu ohromný. Festival Jihočeské Nové Hrady letos pozval posluchače i do rezidence v Nových Hradech nebo do kostela v rakouském městečku Altweitra.